Ráč. Já natáčím, že máš video. Ta vida, já jsem se rozjel. Většinou s plným plynem se startuje, třeba my startujeme s plným plynem, záleží na tom, nemusíš, jo, třeba i s plynem, záleží na tom, co máš za motorku a jak je to zvyk, jak je to prostě zvyk. Máš plný plyn a pak to pustíš. No a potom to už jenom, nedělám, nekoriguju to plynem, ale spojku, jako, takže ideální je samozřejmě, když to před nikoho zůstane tolik ve vzduchu, že jo, to máš maximální akceleraci, jako by, jo, když to trošku se ti zvedá, ale nemůže ti to jít nahoru. Pak je otázka, když to jde moc nahoru, jestli radši uklapnou, nebo jestli radši zamášnou trošku zadní brzdu, to je lepší jasná brzda, ale to je složitý dělat, jo, protože většinou já třeba tu nohu nemám ještě vůbec zpátky.